What's going on? Anglická výslovnost může být někdy pěkně zrádná a v tomto videu vám řeknu sedm slovíček, který byste pravděpodobně nečekali, že se budou vyslovovat tak, jak se vyslovujou. Čili pojďme na to první a to je takový malý hezký hudební nástroj, který my čteme jako ukulele, jenže v angličtině se to čte ukulele, ukulele. Takže, if you think playing the guitar is hard, You can try an ukulele. If you think playing the guitar is hard, you can try an ukulele. Takže ukulele. Dost zvláštní, co? Tak, druhý slovíčko, losos. Věřím, že asi víte, jak se píše. Píše se salmon, ale čtete ho opravdu tak, jak se má. Protože správná výslovnost je salmon. Salmon. Tohleto slovíčko patří do slov, kde to l je vlastně němý. Takže my ho nevyslovujeme. Čili, I love salmon sushi. I love salmon sushi. Takže salmon. Třetí slovíčko, literatura. Docela zákeřný. V angličtině se vyslovuje literature. Literature. Takže, our teacher is a big fan of American literature. Our teacher is a big fan of American literature. Literature. Taky docela podivný. Další slovíčko, respektive dvě slovíčka, jsou poměrně nepopulární mezi neanglicky mluvícím lidma, respektive těma, co nejsou native speakers. A to z toho důvodu, že, no uvidíte sami, je to takový lehce zvláštní zase. První slovo je vražda, druhý slovo je vrah. Takže vražda, murder, murder. A vrah, murderer, murderer. Je to, jako kdybyste vyndali ty samolásky. Murderer, murderer. Tak, potom třeba příkladová věta. The murderer was seen at the mall yesterday. The murderer was seen at the mall yesterday. Takže viděli toho vraha včera v nákupním centru. Další slovíčko hodně často se vyskytuje ve větách a osobně mě tohle slovo dělalo jeden z největších problémů a to slovo je v češtině pravidelně, v angličtině regularly. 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 Takže třeba She plays tennis regularly. She plays tennis regularly. Pravidelně. Tak potom slovíčko, který my v češtině čteme, píše se chaos. Čteme o chaos. Ovšem v angličtině se to čte chaos. Chaos. Takže zase poměrně novýká výslovnost, ale je to typický představitel CH, kde v angličtině většinou čteme jako K. Takže chaos. Čili The electricity blackout caused chaos in the city. The electricity blackout caused chaos in the city. Takže výpadek elektřiny způsobil chaos ve městě. Chaos. A poslední slovíčko pro pány, určitě zajímavý, a to je pivovar. A pivovar čteme brewery. Brewery. Jo? Takže třeba Let's go to the brewery tonight. Let's go to the brewery tonight. Pojďme do pivovaru. Tak jo, tohle to bylo sedm takových neobvyklých slov na výslovnost a doufám, že teď už je vy budete správně a mějte se krásně a peace.